Ozbrojený odpor je jediný, co na ty svině platí. A co chcete dělat? Škodit jim tady. Ten film je živoucím příběhem o dvou klucích, který se nějak staví k šikaně a k nesvobodě. Bereme jen pistole. Je to velmi zásadní historický příběh z českých dějin. Myslela jsem, že to vraždění za nacistů skončilo. Asi proč jsme to všichni dělali, bylo nějaký obecný téma, naše vlastní téma odvahy. Jak bychom na tom byli my, kdybychom byli konfrontovaní s takovou dobu. Nikam se stěhovat nebudeme. Nerozuměle svýpadní. Nebo uděláš co? O nich je známo, že to nebyly úplně kluci, co si chodili cvrnkat kuličky na dvorek. Pojď. Nechtěl jsem vytvářet čítankový hrdiny. Myslím, že ani ty kluci takový nebyli. Zvili se. Snažil jsem se, aby byly jasně jejich motivace a aby tam, a to zejména, byla ta rodina. Ty vztahy bylo to jádro těch mašinů. Proto oni měli tak obří motivaci utíct na ten západ. Dopoledne jezdí více, ale nebudete nápadný. Oni nechtěli utíct za penězma, za biznesem, za to, aby měli lepší život, ale chtěli osvobodit Československo. Chtěli pomoct vlastně svojí rodině, aby mohli jít s nima. Vždycky jsem chtěla takovýhle kamna. Ona byla obdivuhodná v tom, že i v těch nehostinných podmínkách, ve kterých žili, tak prostě se snažila o to teplo domova. A nejsou tu žádný schody. My jsme se na sebe tak napojili, že to bylo strašně příjemný. Nás nikdy nic nerozdělí. A mně potom i došlo, jaký by to bylo, že bych o ně měla přijít na takovou dlouhou dobu, jako ta Zdena právě přišla o ty svoje bráchy. Nějak zafungovala chemie vzájemná a máme se moc rádi a myslím si, že to na tom plátně jde jako vidět. To už navždycky bude film, který jsem natočil s nejlepším kamarádem. Už to nikdo nevezme a bude to navždy. Mě to úplně dojímá, když o tom teď mluvím. Je tak, že se z nich stali takový pomyslný bráchové, což samozřejmě sen každého režiséra. Myslím, že jsme tě dostali. Na konci říkáme osudy těch lidí, tam se člověk, myslím, jako dojme vždycky, protože si uvědomí, že nekoukal na fikci, ale na realitu.